Tu má Klos, ještě hledal před bránou Burgra, ten střílí a Soukup si připisuje první zákrok. No a pozor, teď na druhé straně situace 2-1, Antonín Melka a skvěle Lukáš Cikánek. Klos, stále Jan Klos, tu má ještě Jiří Burger. Ústeští útočníci. No a teď velká šance, ve které byl Macek. Drží nedobytnou Klarenskou pevnost. Janský. A jeho střela před bránou byl teď Roman Přikryl na dorážku. Tak podobná situace jako před malou chvilkou na druhé straně. Ani tentokrát jsme gól neviděli. Strnad. A šance Matěje Pekra, který posílá kladenský tým do vedení. 1-0 Matěj Pekr. 8 minut a 37 sekund před koncem první třetiny. Krásná akce Jakuba Strnada a gól Matěje Pekra. Burger. Stále Jiří Burger, ještě Jiří Burger. A Jiří Burger. Dorážka Davida Tumy, ale stále se hraje. 1-0. A Kladno vede 2-0. Nenápadná střela Petra Hořavy. Od modré čáry, kterou hledal spíše někoho na teč, končí za Soukupovými zády. Roubík. Doležal. A ještě dorážka. Navíc je z toho šance pro kladenský tým a celá Petra Tona, která končí v náručí Jakuba Soukupa. Ton ještě hledal zadovkou Petra tenkrát, ale pozor, na druhé straně je úplně volný Jaroslav Roubík a skvěle Lukáš Cikánek. A pozor na Zdeňka Doležala, nejproduktivnější hráč Ústí přestřelil Cikánkovou bránu. Vrdlovec. A těsně vteřinu před koncem druhé části Ústí snižuje na 1-2. Bernát, to je velký ústecký tlak a Roubík těží střelu. Gretnem, Zikmund a úplně volný Matěj Pekr. A škoda, že Kotouč nezvedl o pár čísel nad Soukupu v beton. Obraně David Růžička a František Ptáček, Machač. Machač dává gól na 3-1, rychle využitá přesilová hra. Po 6 sekundách opouští zde někdo ležel trestnou lavici a rytíři jsou v další euforii, 3-1.